Takže já vás tu zdravím u dalšího videa a dneska si zahrajeme speciálním hostem s Petardou. Čau Peťo. Čau. No, takže dneska si zahrajeme dua, já si beru Colta, Peťa nevím, co si teda vybere, co si vybereš, Peťo? No, ještě vyberu. Tak jo, tak vybírej, jo. No, tak rozhodně do komentářů napište, co byste měli točit příště, jakou inspiraci víte co. No, tak, no Peťo, tak zrychli trochu, nemáme na to tolik času. No, tak Peťa si bere dobrý brawlera, tak ready. Tak Peťa si vzal Eve. To je docela dobrý brawler, ta Eve. Brawlerka. No, neumím mluvit. Budíš. Tak jo, Petě je úplně najeťák, co jste si asi všimli. On vám řekne, jaký má rank. Velký. Ano, přesně tak. No, takže rozhodně se těšte, ještě budeme dělat video s Petrem 64, jo, to se těšte na to video. Já vám ještě možná ukážu ten profil, do prči. No, má mě tady zabila Piper, no, ještě že Peťa mě potahal tady, ale já jsem ho taky dával mu hit. Peťo, bacha. Peťo, zabije tě. Wow, opatrně. Zabije. Tak já umím sám. Jo, Peťo, pojď, to zvládnem. Jo, Peťo, do toho. No, takže kde je ten poslední? Tady. Tak pojď, dáš ho, Peťo. Colt a kdo? Primo. El Primo. Na video? Je. Minus aura. Tak teď jsem autoklikoval, tak. Jo, dali jsme win, to byli boťáci. Oh, budíš. Tak, a budeme mít za chvilku rank 29. Tak jo. Tak jdeme na další hru. Tak jo, už se to načítá. Tak snad nebudeme mít teď boťáky. Jo, máme tam nějaký hráče, tak teď se budeme fakt snažit. To zvládneme. Pojď ještě pro tuhle čestku. Jo, ale teď zase chci nějaký ty videa vydávat aktivnějíc, takže jako rozhodně sem nezapomeňte nahodit like na tohle video a odběr, samozřejmě se zvonečkem, aby vám neutekly další takové podobné videa, hraní třeba s Petardou, jo, je to fakt jako najetej borec, jo, co už vím, tak to hraje dlouho. Najetej je. Tady bacha Peťo. Sushi metr. Sushi. Viděli jste to? Jak jsem toho Colta totálně zabil. Colt vůbec netuší, jak se sem dostal. A to nemusíš chodit. Ale Peťo, vezmu to. Jdu ti pomoct, Peťo. Wow. Jdem do toho. Do boje. Pem jsou kaput. Oh no. Peťo, počkej, bacha, já ti jdu pomoct. Dobrý, Peťo. Dobře ty. Dobrý. No, jde nám to. Už mám rank 29. Já bych to viděl tak, že dáme rank 30 a bude pro dnešek stačit a bude to v pohodě a všechno bude jak má být. Tak jo. Teď jsem dostal takovou zajímavou nabídku, že jsem dostal, vlastně mi napsal jeden borec a říkal, že mě bude stříhat videa. Tak teďka ty videa budou mít konečně nějakou kvalitu a nebudu si to stříhat sám. Takže jako videa teďka jako, že fakt se nezapomeňte tady nechat ten odběr se zvonečkem, že tyhle videa, co budou, fakt budou jakože brutální. Bacha, 8-bit, oh no. Mám tady opici. Opice, Leono.
Leo, jdi pryč. Leonardo. Bacha na toho Leona. Opice, autistická. Opice. Ty moc rád nemám. Dobrý. Já nabiju gadget. Má nabít gadget nebo ne? Co byste teď vy udělali? Prekérní situace. Oh no. Opice asi po nás bude chtít skákat. No, teď jsme v takové prekérní situaci. Tady je Squeak, jdu po něm, Peťo. To zvládnu, mám ho. Ne, Peťa. Oh no. Vem to. Peťo. On může jít do invizu. Vem to. Peťo, ty brďo. Držím se dál. Co to je? Proděra v stěnu teďka uprostřed. Tam ta autistická opice. Krása. No, já jsem úplně mega tryhard, já jsem ten. Jak se jmenuje takový ten hodně známý brawler hráč? Hira! Já jsem Hira! Teď mě... Říkejte mi mistr! Wow, viděli jste to? On porodil nějakého syna. Mama mia. Tak jo, co to je tady? Oh no. A už vůbec nevím, jak se sem dostal. Já ho trefím. To gadgetový. To prčic. Prdel, mě zabije. Oh no, to snad ne. No tak jdeme dát ještě jednu hru tady s Petěm. Jo. Nebo bych to dal, že splníme ještě. Dáme si ještě 2 hry nebo 3. Splníme questy. Otevřeme si 2 stardropy nebo 1. A bude to pecička. Tak jo. No, dneska nám to nějak Peťu dlouho načítá hry. Co si o tom myslíš? Asi máme moc dobrý hráče. No, nebo jsme moc dobří. No, vůbec jako nevím, no. Messi. Jo, a kdybyste někdo chtěl, abych natáčel nějaký jinačí hry, tak to rozhodně nezapomeňte mi napsat do komentářů. Budu moc rád za takové inspirativní komentáře. Budu moc rád. Jak se jmenuje ta malá? Myš. Já nevím. Mou. Proč tak malá? Je to myš? Nepřijde vám taky tak nějak zajímavý, že ta mou je tak malá? Je to opravdu nějaké moc divné. Takový moc sasy. Běž zleva. Lidi, viděli jste to? No, běž dolů. Já jdu pro tu Beničku. Tak běž. Benička. Škoda, kdybych ještě jednou ho trefil, tak bychom ho možná zabili. Peťo, tady jsou 2 dole. Ember a Bow. Jo, tak pojď zkusit před. Já zabil Bowa. Ne, Ember. Do prčic. Mama mia. Oh no, že jsem pro to chodil. Já jsem měl použít do prčic to žlutý, jak se tomu jmenuje, já jsem hrozný začátečník. Gadget a žlutý. A jo, účko. Jaj, jsem to celé pokazil. 12 powerový brok. Jsou tam. Jo. No, vidíš. Bacha, Peťo! Nemůžu to dát, Nevadí, no stres. No, tak jo, Peťo, dáme si ještě jednu hru, bych to viděl. Jo. Tak jo, zase se nám nějak dlouho načítá. To se mně nějak vůbec nelíbí, jak se to najednou teďka dlouho načítá. Jestli to je Wi-Fi, nebo je málo hráčů. No, je to prostě takový zajímavý, no. Tak jo, jdu za Petěm.
Brdý. Piu. O, ten. Bacha, ten Grey dává hodně. Ne, to byly na milimetry. Mrtvej Peťo. To jsem já. Dupejska. To je Oskar. Já jsem se překlikl, ty brďo. Omlouvám se. Dobrý, nechal proto. Běž. Tak teď si stal trošičku fail, lidi. Bohužel, no. Stává se. Krása, hyperframe, to je bacha Zabiju. Je, to jste neslyšeli. Je tam někdo 11. Jo. Už není. Tak jo. Dobrý. Tak jo. Dobře, Peťo. Tak jo, já si myslím, že pro dnešek to stačí. Těšte se na legendary, omg. Tak se jdeme ještě otevřít, ty brďo, jdeme na to. 3, 2, 1, teď. A na kolta. A dobrý, na kolta. Máme tu další stádro. 1, 2, 3. Epic. Nice. A Peťa má mytik, ty brďo. Omg, to je mega dobrý. Omg, mě padl Edgar. Skin. A Peťo vypadl Markon Miko. Wow. Continue. Ty brďo, nice. A překonali jsme hranici 3007 trofejí. Wow. A dostali jsme 400 kreditů, myslím. Jo. Tak jo, ještě tady máme něco v Battle Passu. Tak se budeme povyzvedávat. Kredity, gemy. Jo. PowerPointy. Jo, těch mám docela hodně. A teď si jdeme udělat ještě malej unboxing. Rare. No, nevadí. Já si myslím, že když už nám podle to Legendary a Epic. Epic. Nice, 2 Epicy dneska a Legendary. No, mám dneska nějaký štěstí. Zajímavý. Nic. Nevadí. Tak příště. Tak u dalšího videa zase čau. Čau.